Jestli nám ještě vyskočí jeden. Freeman. My army. You're insane, but listen. I should assist you. I have no other choice. I must finish my objective. We are after the same man. No, I'm heading to the main control center. I shall provide some assistance from there. Over. Banana? Haha. Tohle se hodně rychle změnilo z blbé věci na hororovku. Kolik tam mám na boju? Málo. Oh fuck. Doufám, že mám nějaké náboje. Helikoptera. Počkat, že by to kladivo mělo nějakou sílu? Fuck. Sor, žebříky. Ty mi dělali vždycky problém. Fuck. Mata! Mata! Ale ho. Mata! Mata! Ty vole. Jihadisti. Ne, někde je zase tady ta věc. Ta věc. Test. Vole, fuck off. Jsem nečekal. Také milé přivítání. Did you get back? Raymond, you fool! Just the fuck! Why, just look at those two here. Yeah. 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 Oh. Raymond, you fool! Blah, blah. Why, just... Look at those peculiar minds. Já už ani nejsem překvapený, že něco takového tady je jako. I just want to get out of this. Do you smell something burning? I hear something. I just want to get out of this alive. I am a doctor. Shit. I just want to
Correct. Ja to vedel. Ja to čekal. Ty vole. Oh, ty jsi nějaký boss, ne? Já s ním nechci bojovat. Počkat, F6. Takže to kladivo na něho pomůže. O můj bože. To kladivo na něj pomohlo. Schválně, co tohle radio bude hrát. Blbý džihadisti, a. Tak děkuji za to kladivo. To byl nahlas. F6. Co tam bylo dole, co mi nešlo? Co mi se koupil? Dobré, to to vyšlo.
Jestli tam dole nahoru není nějaký hovpad jako. Počkat. 6. Se budu muset jít zase nahoru a budíš. Tam vlastně, hej. Si to budou muset projít celé, ale... To je tohle, Pepsi. A počkej životy. Ty jsou, jak já vím, tam nahoře. Spadnout. Ať si to savenu. To jsem říkal. Yeah.